Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy. No a pojďme na eškáš pekukus. Tak, jaké tempo hrát dneska, toť otázka, já sám ani nevím, tak zkusím, hraju klasicky bez myši, ale ta doba za chvilku skončí. Sotva dcera půjde do školy, tak už se tady nebudu takhle rozvalovat. Dobře, 3 plus 2, 10 plus 0, 5 plus 0. Já sám zkusím 5 plus 0, jestli se někdo najde, asi ne, ale kdo neskusí, tak prostě neví. Dobře, 5 plus 0 počítám, že nebude. Dobře, 10 plus 0 počítám, že taky asi nikdo nebude. Protože minule, ale jo, to je zajímavé, tak ty desetiminutovky se nám nějak teďka rozjeli. No super, OK, pojďme na to. Ono ty desetiminutovky je to pomalejší tempo, ale není to zase jako úplně pomalé tempo, protože je to bez bonusu. Tak pojďme na zicilku, jo, on hraje se E2. Dobrá, tak já půjdu A6 a B5, půjdeme v pilot. A tvářím se, jako že hraju něco, co umím. Samozřejmě to neumím, ale tak dobře vím, jak se vyvíjí figury, vím, jak se tahá. Počkat, nemůžu nějaké co 5 dáma B6, to si tady jako pěkně oslabil tu diagonálu. No já nevím, kamaráde, já nevím, jak to bude škrý teda. OK, tak proč ne? No a dáma B6, nemůžu, je to proti pravidlům. Vydat, jak bude krýt toho koníka. Já mám dojem, že má kamarád Ackermann Levy problém. No, dáme odvetu, jasně, tak já chápu, že nehraje tak blbě. A upřímně, já nechci získávat tady do Ela spíše ztrácet zase, ale nechci partie zahazovat úplně. Dobře, zahrajeme takhle. A tady budeme hrát systém bez C4, jo, samozřejmě. Dobře, půjdeme kůň F3, půjdeme A4 tady. A4 je takový tak, tak on tam někdy stejně hraje A6, B5, jo, tak. Dobrá, on zahrál F5 hned, dobře, dáme mu šach, šach li dáš, dobře hráš. Tak a teďka pole E6, to znamená, když cokoliv přestaví, tak tam může být taková motiva. Dobrá, takže naznačili jsme motivu. Zahrál jezdec G5, jezdec E6, určitě uznáte, že to může být žrádelní. Dobře, tak zkusme jezdec G5. Idea je se tady upgebovat, se tam natucnout na to pole E6. Ono je to hrozba a je to docela fatální hrozba, protože po jezdec E6 by visela dáma. Ty on to hraje fakt nějak blbě ten borec, tak jako co chce dělat, když visí dáma, visí střelec a hrozím kůň C7. Co to je? Was ist das? Das ist Schrecklich, ne? Šup. Tak jestli takhle budeme hrát dále, tak jako ono, ten kůň je tam chycený, jako není to jako úplně vyhrané, že by to byla čistá věž, no, ale dobře nestojí, že jo, to se asi zhodneme. Člověče, tak co teď? Mám zahrát F3? No, možná jo, mi tady trošku vadilo dáma G5 a nějaké takové věci, tak F-drive bude asi good. A toho krále potom nějak budeme evakuovat nějakým takovým způsobem. Tady se zamyslím, nemusíme to tak prsknout rychle, ale dobře, F3 vám půjde nějaké G5, G4, že jo, ale bez té věže to není úplně ono. Není to žádné žrádlo bez té věže. Jsou i lepší pozice. Ale znovu, jo, ten kůň je tam chycený na tom A8, nikam nemůže. Je mu tam smutno, ale co se dá dělat, zase sežral věž, jo, tak ono udělal kus práce, to jak ta anakonda, jak sežere koně, teď tam leží, nebo no koně, asi nějakého malého možná, kdo ví. Tak dáma E2, CD2 a ta stavěčka tu stojí dobře, jo, protože když on zahraje střelec bere B5, já bych to sebral pěšcem asi a napadl bych toho pěšce na A7. Dáma E2 asi půjdu, jako dáma E2 jasný tah, střelec D2 taky, a když tak udělám velkou rošádu, kdyby bylo třeba. No a tož tak nějak. No i když tu dámu, kdybych mohl dát na A5, to by bylo žrádlo. Nějaký tam teleportovat, protože to by byl šašín. Tím, že kdyby šel sem, tak je mates a jinak visí na A7, ale dostat dámu tam bude asi docela problém. Zajímavé, že Ackermann nyní přemýšlí, to teda čumím, protože to je snad poprvé, ale přemýšlí trošku pozdě, jo, bude už to jít dost blbě. Král C8, dobře, tak já nahraju dáma E2, to můžeme, že jo, to má nějakou logiku, ta dáma tu stojí lépe než na D1.
můžu i někdy, no takhle ne, že jo, uděláme vektor hned vedle, můžeme tady třeba, to je vektor, vidíte, jo, udává to směr a sílu. Tak, G5, jasně, jasně, tak víte co, no, no H3, možná i to můžu vzít, tu dámu dát na B5, možná i A5, A6, idea, a pak kuň B, ale kuž. Jo, kdyby tady ten budlik došel sem a on to přetáhl, tak já to tady můžu sežrat a pak ten budlik se dostane až úplně víte kam. No, no, proč ne? Proti FIDE to není nějakým těm pravidlům. Zahrajeme A6 potom, jo, máme tam takovou combination. Ono, když zahraje G4, tak já půjdu A6. Jo, když on půjde A6, tož může, tak já zase můžu. Tak, a dívejte se, co tady hrozí, hrozí prd. Dáma H4 nějaký šach, půjdeme ještě kupředu teda. Na střelec bere B5, vím, že může kuň bere A6, a to bych snad mohl obětovat na A6. Možná jsem to měl spočítat, jo. Ale tak to je taky trochu víra, že jo. Ale v klidu, jo, na sebe pět možná i můžu vzít na B, já nevím, jo, to by tak jako snad by to mělo být nějak dobré, že jo. A když nebude, tak nebude, no. Tak, dobře, on to sebral, A bere B7, asi nemá smysl, dobře, zahraju G bere F3, jako na H4, pokud dá šach, tak, a teďka dobře, on jde takhle. Asi by nebylo marné se zamyslet, můžu kuň B6 a po A bere B6 A7 s myšlenkou A8. Co říkáte, je to proti pravidlům FIDE? Já si myslím, že není. Co tady grozí? Dá šach, kuň G3, to je prd. Dobře, já dám kuň B6 šach. Šach lidáš, dobře hráš, pravý svatý satanáš, blablabla. To nevypadá úplně blbě ten šach, i když možná tam byly lepší tahy, co já vím. Můžu po krátce sedm dát znovu šach. Můžu vynutit remízu. Ale taky nemusím, to je pravda, to nemusím. Jo, nemusím tak spěchat. S remízou uvidíme. Zatím to vypadá dobře, protože tady ta figura, anebo tato figura, to už si můžete vybrat, je tam navíc. Což není úplně blbě. Zase mám blbý vývin, že jo, ten třeba na C1 nehraje. Uvidíme, co vymyslí soupeř. Co může? Může sebrat, může sem a může sem. Co vybere? Víte, se vám vybral čtvrtou možnost, tu jsem teda opravdu neodhadl, zabalil to. A tady ten borec, to byl takovej sebevrah, mně to přijde, jak hrál to zahájení. Jo, díle se, bleskové elo 2613, to je opravdu extrémně hodně, teda jako na mě. Toto bude nějaký prostě blicař, jo, taky to tam pálil extrémně rychle. No, nečekal jsem takové dvě partie, jsem trošku tak jakoby opařen. Dáme nového protihráče. Jinak ta závěrečná pozice byla pro mě příznivá, tak 2852, wow, tak to jsem, ani nevím, jestli jsem rád tak silným hráčem, co to je vůbec zač. 2900 bleskové elo, ty vogo, tak to je nějaký brutál, tak to rychle půjdeme dozadu. Ne, já si dělám se, počkat, zahrajeme budky, dáme B3, no jasně, B3 se bude a budky, postavíme budky. Ty vogo, 2852, 2592, to je nějaký ďábel, ty vogo. Tak dobře, C4, kdo to je, Ki Belvin, to zkuste vygooglit, jestli můžete. 2910, to má hodně 2910, jo, počkej, já jsem na tahu. OK, a to bleskové elo 2907, to je brutální úplně teda. To je extrém, jo, 2997. To je úplně šílené. Tak, OK, já půjdu D3. Jo, tady se dá hrát D4, D3. Já půjdu D3, opatrně o jedno raději. Kuň BD2. A ne, já se dělám srandu, to není jako opatrně, jo, to je prostě normálně. Dobře, na A4, ať je B4, ať je tam neotravuje, jo. Koně dáme na D2 a budu to hrát normálně. Ne, to je, já jsem jako v klidu, že má takové elo, naopak jsem rád, že budu hrát s takovým playerem. Mě zajímalo, kdo to je ten. Pak na něho můžeme kliknout. Ki Belvin, ale jako toto je brutální, jo, toto teda. Jako ta rychlost, já bych byl rád, kdybych měl toto elo. Víte se, já toto elo sice mám, jakoby 2000 kolik, 300, nebo kolik to tam mám, sakra, jo, takhle musím kliknout, ale já to mám, protože hraju 2 plus 1, jo, já věřím, že tady ten borec hraje jedno minutovky, kdyby hrál jedno minutovky, tak to elo mám, tak jestli 2000, tak je to hodně, jo, nemám šanci prostě.
Jo, tady, no nic, OK, tak pojďme se věnovat hře, tak jsme tady tak postali, jsme to tak nějak normálně, že jo, stojí to všechno příznivě, dáma C2 asi, jestli E4 někdy tam narovat, jo, proč ne, jestli B4 někdy narovat, jo, když to půjde, tak proč ne, no a jinak asi nějak tak, tak nějak normálně, tu dámu můžu přesunout na A1, postavíme Rétyho baterii, který měl vždycky radost Tesla. Dobře, on zahrá kůň E8, dobře, tak já půjdu dáma C2. Tak si ho pokryjem, že jo, když ho sežere, tak ho sežeru taky, tak to můžeme udělat už dopředu. On to samozřejmě nemusí sežerat, to je pravda, ale když to sežere, tak zase a la Capablanca, B4 a budeme tady pěkně masírovat na tom dámském křídle, já jsem happy, jo. Já jsem velice spokojený, jediná věc, co mě mrzí, je, že nemám kafe, protože jsem už vypil, druhé kafe nebudu dávat, ne, to ne, to ne, to by nebyl dobrý nápad. No a jinak je všechno super, všechno je v pořádku. Ký Baldwin nebo Baldwin, nebo jak se to píše, přemýšlí, to je super. Teda píše, jak se to čte. Jak se to píše, vidíme, že jo, ale jak se to čte, Bůh ví. Tak, třeba si říká on, jo, co to je sachycvek, co to je za blbost. Odkud je vůbec, je tam nějaká vlaječka, není. Třeba není odsaď, že jo, třeba je někde ve smíru. Dáma C2, tak dívejte se, on přemýšlí, no má na čím, protože stojí o něco hůř, je taková typicky nepříjemná pozice pro černého, pozor, nepříjemná z hlediska jako nějaké hry, nějakého plánu, prostě nějaké aktivity, jo, protože to bude určitě brutální šejdíř. Tak, ale ještě další věc, co musím udělat, když nemám kafe, tak mám vodu, tak já si napiju vody alespoň. Tak, a hned je lépe, protože voda z vodovodu, to je paráda. A přemýšlí, furt přemýšlí. Tak může zkusit F6, třeba z E5, jako tak, pokud to chce nějak tady k... Dobře, dáma B6. Dáma B6, to není proti pravidlům FIDE, tak já počkat D4. Možná D4 by tady teďka mohlo zahrát. Tak víte co, méně figur, méně starostí, sebereme to. A teďka D4, vadí mi teďka D4? Já si myslím, že ne. Já půjdu teda tak, takhle. To D4 by mi vadilo, kdyby mi se měl toho střelce na B2. Byl takový dement potom ten střelec. Ale jak se mi vyměnil, chci zahrát D4. Já si myslím, že to nebude vadit, protože můžu i v nejhorším C5. Jako cvek 5, to byla moje vždycky hrozba, hlavně v němčině, tak on už, jo, já jsem tu věžku možná měl mít tu, abych mohl B4, že ta věžka by rengenovala tu dámu. No, ale stejně můžu zahrát B4, ne? Nebo ne? Půjdem B4, co tam je prty, já tam nevidím nic, půjdem B4, to se tak hraje, jde se kupředu prostě. No a tuto věžku dáme asi, jo, on to sebe, to nemůže být pěšcem, jo, vidíte, tam je ten sviňák, takže to musíme vzít koněm. A proč ne, ten kůň tu stojí dobře, že jo, může sem, někdy může sem, to může hned, tady taky někdy může, může i sem, může sem, prostě může docela hodně. Kůň A5 tu je, jo, on toho koně chce dát na B5, to je jasné, chce ho dát na B5 toho koníka, aby mi tam upgaboval. A tady bude hrozit vidle, dívejte se, k tomu můžu úspěšně přehlídnout. Já nevím, ten střelec je tu takový trošku divný, ale jako nešpatný, nevím, co mám dělat. Dáma B2 a věž, možná půjde dáma A2 po, víte co, méně figur, méně starostí, já půjdu sem. A idea je jasná, prostě zahrát věž A1, obsadíme si pěkně sloupec. A taky můžu kůň D4. Pokud si dáváte cukr do kafe, tak doporučuji poirot, jak se to sakra řekne česky, je poirot, nebo jak se to přesně říká, tak jeho metodu. Poirot, takže Poirotovu metodu. Asi takhle by to bylo správně česky. On, vidíte, že nechce, jo? Já ho chápu samozřejmě, tak dobře, půjdeme sem. Napadneme dámu. Je to garde, dal jsem garde, dívejte se. Hraju skvěle. Jestli jsem koněm na B6, on to sebere, půjde kuň B5. Můžu dát koně na D4, tak trošku upgebovat. Kuň D4 mně přijde jako richtig. To je richtig, jo, ten kůň tam stojí dobře, tady na tom, víte, cech. Já ho ani tak nechci sebrat, spíše tam tak jako stojím aktivně těma koněma, může přehlídnout nějakou vidli, jako asi ne tak silný hráč, ale kdo ví.
Věž bere, on to může vzít i koněm. Kuň B6, teďka on toho střelce chce prdnout asi na E8, bych tak typnul. Dobrá, už to kuň B6 půjdu, mně už to přijde jako pěkný tah. Jo, to tady takhle už si můžeme připravit. No a tak pěkně ho nějak dusíme tady toho borce. Asi na C5 by to nebylo marné, co říkáte, jo? Nějak tam dostat, ale teď nevím, jestli tu kobylu, anebo tu druhou, ale tu bych možná nechal na tom B6. Tahle tam už upgabuje dostatečně dobře a je tu i motiva věž A8. Víte, se už to chce měnit, kamarád. No, já se ti nedivím, kamaráde. Čekat, není to nějaká taktika, není asi, že? Kuň D7, věž D7, kuň E6, H3 tady může být taková nějaká motiva. Jako divíte se, já se vám přiznám, že to, že hraju s hráčem, který je tak silný, mě trochu ovlivňuje, jo? To se nedá vypárat z hlavy. Takže mě jako láká to takhle úplně zjednodušit a hrát H3 a nás může F5, no. Ale já tam mám dáma B3, tam mu dám vazbu. Jako objektivně asi mám mít kuň B3, kuň C5. Kuň bere E6, on by mohl i střelec bere E6, tomu jako nechci, kuň bere E6, nechci. Kuň bere E6, věž bere E6, kuň bere s H3, mě fakt láká. Kuň B3 je asi nejsilnější, kuň B3, zase on může kuň B5 vyskočit, víte co? Já to teda ještě malá kontrola, kuň bere, věž bere kuň E6, H3, F5. A to já můžu i E3D, víte co, já do toho teda půjdu, OK, pojďme, sežereme, on vyjde se, on si to tady už nachňapnul dopředu. Tak půjdeme, jo, jenom bych nepřekl nějakou blbost. A B5, jo, jakože mám nějakou mikrovýhodu, jo, F5, jestli možná je to dobrý, tak F5, co já vím, jo, a můžu dáma B3, potom E3D4, postavit to takhle, a no, takové trošku děravé to tam bude. Jo, sežereme, on jinak dá vidli, to je jasné, jo, já mám takovou sebedůvěru. Tak, OK, dáme E3, D4, no a B5 trošku alá Karpov. Tak, jo, tak určitě s takhle půjdeme, že jo, to, počkat, a věž bere E3 nemůže, no tak tam má remízu v nejhorším, a to asi ne, aby to nám může furt se představovat. Tak a D4 určitě. Jo, on půjde věž D5. Tak já můžu i B5 teďka, počkat, tady se chvilku zamyslíme, protože já hrozím tak. Vadí mi strašně, že tu věžku přesunuje na B5. Já můžu i věž, no, jako dámské koncovky vůbec nemusím, no, ale jo, on půjde věž D5, uvidíte. Jo, nešel dáma C8, to mě překvapil. To je překvapení, tak já teďka nemůžu B5. Jako on tam může mít někdy nějaké G5, H4, jo, takové trochu bu. Ta moje dáma by byla nejlépe asi tady, kdy stala nejlíp, jako na té diagonále, takže jako i přemýšlím, ale B5 asi půjdu, ne? Mě neříkejte, že tady má G5, že HG5, H4, nevěřím tomu. Já jdu B5. Na C5 můžu věž C1, možná, že tam je něco takového, já nevím, ale jako, tak OK, tak pokud je, tak je, já s tím udělám už velké prd. Ale divil bych se hodně, on to sežral, dobře, tak já to taky tady sežeru, to je jasné, ale hraje to trochu divně, upřímně, jo, jako teďka, že má tady, ale tak OK, jo, jako z mého pohledu třeba to hraje úplně fantasticky a já budu stát blbě, ale trošku zbytečně si tady oslabil teď tu pozici, tu dámu bychom měli dát někde tu, tady, aby byla na té dlouhé diagonále, já ještě přemýšlím, že bych si dal mezitah věž B1. Jo, ale já musím rád rychle, já musím, jo, už mi ten čas začíná trošku, jo, počkám, má dáma C2, jsem si všiml až teď sakra, no, já, jo, jako mám už jenom 4.41, to není moc času, jo, to není moc času, no, toto tak, jo, jako toto taky asi nebyl moc dobrý tah teďka, jo, jsem zbytečně tou dámou může věž C6 teďka, ale budu muset trošku přidat teďka, jo, protože jak se dostaneme do nějakých, že já budu mít minutu nebo něco takového, tak to potom bude špatně. To bude určitě špatně. Jo, možná dámy vyměníme. No, protože já určitě nejsem daleka tak, ale on po mně dá může B5 a věž B6, to je trošku nepříjemné. Já půjdu věž C2 raději, jo, ať to tady, ať já ještě bych to mohl přehlídnout. Takže raději takhle půjdu. G5, jestli může, no možná, jo, dívejte se, je to tam. Už je to tam. A H4.
Já potřebuju toho pěšce G3 pokrýt. Odkud? Odkud já potřebuju pokrýt toho pěšce? Asi z C3, ne? Můžu dáma C3 a E4, anebo věž C, no, ale ono, no, trochu jsem se dostal do problému teďka. To jsem se dostal trochu zbytečně do problémů. E4. Nevím, jestli E4 teďka. Dobrá, zahrajeme E4, ale nevím. Nejsem si tak úplně jistý teďka mojí hrou. E5, že bych tu věžku nakopl. Nějaké věž G6, věž H6, já už to nespočítám teďka. Dáma C3, může zase H3 tam. Dobrá, já půjdu dáma C3, nevím, jo, možná je to úplně blbě všechno, ale tak to je jedno stejně. Jo, já musím rád rychle, jo, tady já prostě nemůžu do toho čumě 4 hodiny, to prostě na to nemám. Můžu někdy D5, jo, že ta věžka bude ve vazbě. Tady to jsem nezahrál dobře, nevadí, OK. Je to aspoň zajímavá bitva teďka, ale nezahrál jsem to dobře, jo, úplně zbytečně jsem, já jsem měl samozřejmě si pohlídat to G5. Já jsem to uviděl až prostě pozdě takzvaně. Tak uvidíme aspoň, co vymyslí Baldwin, nebo co to je. Tak, on jde kupředu, dívejte se, tak já půjdu taky kupředu. Nevím, jestli to je dobře, ale OK, mně se to líbí prostě, dobře. On jde stále kupředu, mě tam otravuje. A teďka nemůžu F4, to asi ne, dáma bere B4, H bere G3. To samozřejmě by bylo špatně. Dáma E3, to ta věžovka je taky asi na prd. Dáma D2 půjdeme. A když půjde dáma G4, tak co potom? Dáma E2. Dobře, já půjdu takhle. Ať už dobře, či špatně. On to možná může vyměnit věž bež. Toto je. A to je jedno, jo. Jakože já musím, dáma E5 je taky docela asi nepříjemný tah. Já on to dal výborně, tak aspoň koncovka. Aspoň koncovka. A teďka musím E5 rychle, abych ho nepustil král F6. D6 to už nemůžu, tak já musím tak. Jo, může takhle tím králem tam. No a já zase půjdu D6, no budu... Počkej, on chytá toho pěšce, sakra. D6, ED6, ED6, král F6, D7, sem. Ono chytá, to je smůla. D6, ED6, král F6, chytá ho, D7 sem. Když půjdu G4, já půjdu asi G4. Takhle já musím asi, jo, takhle divně. Protože na král G5 já půjdu král F2. Já mu klidně dám toho pěšce. Protože potom po D6 by to byla už remíza, jo. Když mu dám toho pěšce a doberu na B3, tak je to remíz potom. Jako objektivní remiz, jo, já nevím, jak to je ve skutečnosti. Na F6 můžu D6, teda si myslím. On jde tak, OK. Dobře, tak. No a budu hrát věžovku bez pěšce, no, to mi asi zhodí, no a tak co se dá dělat. Tak, OK. Tak, jako objektivně by to měla být asi remíza, ale jako budu muset teďka hájit samozřejmě těžkou pozici, bez myši, jo, to samozřejmě není úplně příznivá ta, ale tak OK, hraje se. Hraje se. To je škoda, že tady není bonus teďka, no, protože já mám takovou neblahou přetuchu, že to asi prostě nezvládnu. On půjde věž D5, že jo. Já půjdu věž A7. Jo, že to prostě bude těžké zvládnout, jednoduše řečeno. Asi F6 půjde, bych typnul. Jako měla by to být podle mě remíza a nejsem samozřejmě žádný znalec tady tohoto. On se tu věžku dostat na S, protože jinak se nepohne. Aha, takhle to chce zahrát dobře, tak může, proč ne?
Jo, takhle, aha, já jsem zapomněl úplně, sakra. Tak to je problém, just, ne? To mi dáváš F3 a král berek G4, sakra, to jsem vůbec neviděl. Tak to mě pěkně dostal. Tak to jsem, no počkej, ještě zkusíme takhle. A on půjde věž F5, no. F6, no věž F, no tak to, tak to mě dostal pěkně, tak to vzdávám. Tak se podíváme, jako měla by to být remíza, ale je to samozřejmě těžké. Já samozřejmě mě 100% hodil, já nemám šanci. Ale tady jsem prostě bohužel, já jsem ten motiv, já se vůbec nemám tou dámou stahovat. Samozřejmě, že dáma B2 je blbost ode mě. On mi dává odvetu. Tak dobře, jo, tak dáme odvetu. Super, mě to vůbec nevadí, když prohraju po druhé. Tak, a zkusíme se podívat, kdo to je zač. OK, já se podívám, zkusíme kliknout na něj. Jestli tady bude FIDE rating jenom 2300, jo? A tak samozřejmě tam si může napsat cokoliv. Já si taky můžu napsat, že mám rating 1500 a tak dále. Ale tak jako jestli má ELO 2300, tak to potom musí být nějaký jako excelentní nějaký mladý blicař. Počkat, a měl tam ještě nějaké informace. Členem je od 6.7. Jo, bylo by zajímavé se podívat na ty blicky, jo, s kým on hrál a je lepší než 100% hráčů. Jo, dívejte se, tady třeba hrál jako s takovýma borcama, LM 3000. OK, dobrý, dáme to pryč, jsem na tahu, budeme se soustředit tady, dobře, já dám E6. Tady to B5, A6 je taková jako možnost, to samozřejmě neznám nějak přesně. Myšlenka je zahrát někdy C5 a tak dále a tak dále. Tam v té partii předtím, jak jste viděli, to dáma B2 byla blbost úplná, protože zbytečná pasivita té dámy. Měl jsem rozeběhnout ty centrální pěšce a hlavně to G5 bylo nepříjemné. Jako myslím si, že čistě objektivně to asi byla jako rovina, ale jsem to chtěl říci, ale je to už nepříjemné, jo, prostě máte málo času. Ty 10 minutovky jsou fajn, jakože je spousta času, ale je to takové, jo, jako není tam bonus, to znamená docela rychle se můžete dostat do časových problémů. Tak, dobrá, máme nějaké takové zahájení. Dáma A5 mě napadá, půjdeme dáma A5, no, půjde A3, to můžu, B4, chvilku budu přemýšlet, B4, kuň A4, možná se co 6, to by mi nemělo nějak vadit. Jako B4 vypadá logicky, jako je to takové právě, přemýšlíme si dáma A5 a potom je zahrát B4. Střelec nemůže na D2. Kuň C6 samozřejmě můžu jednoduše vývinově. B4, kuň A4, nevím, on samozřejmě může i nějaké kuň E2, dáma A5, A3, B4, AB4, dáma B4, to taky jako vypadá dost lákavě. Nevím, B4 hned. Půjde možná i kuň E2, nevím, jestli tam jako mám hnát tak toho koně. Mám rád jednoduše kuň C6 teďka. Nevím, vůbec jako netuším. Nemám šajnu, co mám dělat. Dáma A5. Ale já bych jako měl hrát hlavně nějak, že jo. Dobře, já zkusím, ale já nevím, no. Jako dobře, já půjdu dáma A5, ale já nevím, jo, nemám nějak úplně dobrý pocit z toho tahu, ale tak nevím prostě, nevím, co mám dělat tady v této pozici. Ne, že bych se stál špatně, ale jestli mám hrát plán jako z B4, nebo nějak to třeba někdy vzít na D4, nebo prostě normálně jednoduše dokončovat vývin, možná, všechny tyto věci jsou určitě logické. Na A3 nevím, co půjdu, upřímně, na A3 možná to B4, možná i kuň C6, protože to braní je tam asi B4 potom. Asi teda, jo, abych tam zase nevlítl do nějaké taktiky. Tady on má ty pěšce nastouplé, je pravda, že může někdy zahrát nějaké G5, H5, G6, jako nějak mi útočit na krále, ale to ještě do stahu. Já taky toho krále nemusím nutně schovávat na malou stranu. Uvidíme. Jako upřímně, mi to dáma A5, je to úplně nevoní, ale Abr Fabr domine, no, tak jsem tam prostě zahrál dáma A5. Když půjde dáma D2, tak budu určitě kuň C6, jakože si pokryju tu dámu, aby tam nevisela, nebo určitě tak vypadá to logicky, můžu někdy B4 nějak tady nastoupit. Jako obecně mě se ta pozice líbí, jo, obecně tak, on zahrál A3. Nabízí remízu.
Tak to je takové, tak co mám dělat? Já jako normálně bych ji vzal, ale samozřejmě já natáčím video a tak dále, jo, takže já to video nenatáčím proto, abych za 10 tahů dal remízu, takže já budu pokračovat dále, jinak samozřejmě ta nabídka je lákavá, jako s takovým hráčem remízovat. Ale OK, já půjdu B4, já půjdu ku předu, AB4 dáma, bere B4, věž A4 dáma, B6. Já půjdu ku předu, pojďme, půjdeme B4, nechci žádnou remízu. Kdybych hrál sám, ale dívejte se, já ani nehraju o elo a tak dále, já už hraju ryze pro zábavu, ale zase nechci, teďka by on to třeba vzdal, protože on třeba nabídl remízu proto, třeba, že musí někde odejít, nebo třeba, chápete, jo, že třeba někdo zvoní teďka, nebo něco takového, jo. Takže to bych zase nechtěl, aby to teďka zabalilo jenom proto, protože já jsem mu to nevzal, tu remízu, ale já doufám, že ne, tak se aby tady napsal, ne někde, že musí počkat, je tady nějaký chat, tu je chat, že jo, tak by tady snad napsal, že třeba, že musí skončit nebo něco. Jinak ať klidně prohraju, jo, já s takovým hráčem, Bůh ví, jestli ještě vůbec budu hrát, takže, ale dá se s těma lidma hrát, jako kdybychom hráli reálnou partii, úplně v pohodě, tak to vůbec, jako, ale je pravda, že v tom rychlém tempu já nejsem tak silný zdaleka, jo, prostě nemám tu rychlost, přehlížím a tak dále, a tak je to takové jako správně lidské, má to svůj náboj. Tak, zahrál jsem B4, jsem zvědav, co teda bude, tak jako zvědav, tak to asi vezme, ne, zahraje A, bere B4, já to teda seberu dámou. Protože ten motiv jsem viděl i ve Francii. Jo, je to takový správný upgebující motiv. Tou dámou se. Však se schválně podívejte, jak jsem jednou hrál partii s Petrem Koutným, co se natáčelo jako video. A my jsme měli Francii a tam jsem mu právě hrál motiv dáma A5 B4 a on tam něco říká ve smyslu, v jakém pravěku jsi to našel a bla, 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 něco takového, jo, samozřejmě sranda. No a já jsem potom tu partii vyhrál, jo. Já jsem ho tam dostal prostě pod nějaký tlak, vyměnili jsme dámy a tak dále a partie skončila. Jako mám trošku obavy, jestli on třeba teďka někam nešel, nebo něco musel udělat, jo. Že mi, jako není důvod, aby mi takový hráč prostě nabídl tady, jako ne, anebo to hodnotí, že stojí tak špatně, jo. To já nevím. Já si myslím, že nestojí, jako, tak jako nestojí nic moc, jo, upřímně. Mně se to líbí, jako za mě, za černého, ale tak zase, že by to bylo až tak špatné, to si nemyslím. No, uvidíme, uvidíme. On to asi bude muset vzít, já to doberu dámou a na nějaké dám, nevím, bude mu tam vyset ten pěšec, tak jestli bude nějaké dáma C1, nebo tak já možná půjdu kuň C6, zase jako bacha, aby mi ta dáma tady nezařvala. On teoreticky může pak zahrát CC7, aby ta dáma neměla ústup na A5, ale já vždycky můžu dobrat na D4 a tou dámou můžu utéct tady po této diagonále, takže vždycky tam je taková možnost. No ale vzhledem k tomu, že nehraje, tak mám obavu, jestli. Tak on je extrémně rychlý tady ten borec, on si může nechat třeba 2 minuty a pak to tam bude práskat všechno a tempo. Já ani nevím, jaký je žebříček tady, to se pak můžu někdy podívat, jaké tady je vlastně největší elo, jako třeba to superbleskové, to bleskové a tak dále, já vůbec nevím teďka, jo? Nebo to rapidové elo třeba, jako mít to rapidové elo 2866, to je jako brutální, protože jak jsem měl já to elo nějakých 2750, tak jsem byl v nějaké první desítce tu. No, 2866 to bude prostě úplný extrém, no ale blbý, že nehraje, tak já nevím teďka. Jako kdybych se bavil, ale já to nemůžu tušit, jo, třeba někde musel odejít teďka, no tak a jako za trest třeba, že mě nechá prostě ať takhle tady do toho čumím a čekám, než to spadne na čas. Nevím. Těžko říct, ale jako chápete, že je už zvláštní, že tady ztrácí tolik času, že ztrácí po B4 tolik času nad tím, jako třeba z jeho pohledu mi slušně nabídlo remízu, ale jo, on neví, že já tady natáčím a tak dále, jo, zase je to teďka takové jako blbá situace. Nevím, co mám dělat upřímně, jako mám mu teď nabídnout remízu. Já to nechci vyhrát na čas, já mu teda nabídnu remízu, protože je jasné, že on asi, jestli tam vůbec je teďka u toho, nebo něco řeší, já fakt nevím. Ale přemýšlí teďka už takovou dobu, jo, to je jasné, že tam, já nevím, no,
To je jedno teďka. Asi tam není, jo? A já prostě vyhraju na čas, jenom budu tady muset 3 minuty čekat. Jak vůbec dlouho natáčím? 35 minut. Co bych vám řekl zajímavého? Tady ten systém s tím A6 je zajímavý, jo? Protože tady ten bílý má tady prostě ideu zahrát někdy ten B5. A černý by potom musel kůň A6 a ten kůň tam někdy prostě nestojí dobře. Takže on vlastně tomu může zabránit tahem A6. Samozřejmě není to jediný tah, jo? Tady se hrajou jiné možnosti. Ale to A6 je zajímavé. No a po E3 to B5 je taky jako takový jako by logický tah, protože tady někdy je B4, můžu SB7 toho střelce fiančetovat. Trošku ztrácím čas, jakoby, ale on tady, ta pozice není otevřená, jo, takže to nemůže nějak využít. SB7 mě přijde jako normální tah, kuň E5 tady je, on musel asi něco řešit. Jo. Já znovu říkám, jako nikdy nechci vyhrát takovým způsobem ani náhodou a viděli jste, že on asi musel odejít někde možná na 5 minut a tak dále, takže remíza, taková zvláštní odveta, ale ta se někdy děje. Jo. I mně se někdy stane, když jsem někdy hrál, že jsem prostě musel něco řešit. Však to víte všichni, tak aspoň se můžeme chvilku podívat tady na to. Kuň E5 tady je, jo, my vlastně můžeme dát analýzu a tam uvidíme přesně, jak se to hraje. To je výhoda toho Lee Chessu, jo, tady SB7, dívejte se, pojďte se podívat, A6. A6 se hrálo, jo, vidíte, E6, C5, A6, jo, 346 partí tady v té master databázi mám, že jo. E3, teďka B5, tady vidíte, že se hrálo spíše E6, C5, ale B5 taky, to vypadá jako normálně, on šel H4 tady je nejčastěji, jo, tady vidíte, jo, tady. On šel teda kuň F3, já jsem šel SB7 a kuň E5. To se jí hraje, jo, já takový nějaký nástup, vidíte, G4, tadyk. Já jsem šel C5, tady někdo hrál, vidíte, v této partii, mistr Gulijev hrál SB4, zajímavý tak vůbec nechápu, proč čeho tím šel, jako to chtěl vzít tady, nebo to je zvláštní, kdo se pak podíváme, no dobře, C5, můžeme pustit stroj ještě, co ona to říká, jo, C5 je tady takový normální, tak mně přijde, on šel H4, no kuň FD7, jasně, jo, tak chci ho vyměnit, že jo, a ten kuň tady stojí blbě, on zahrá kuň F3, no a teď jsem šel to dáma A5, jo, teďka, vidíte, že stroj preferuje hned to B4, tedy tu, a mu nějak nevadí, že jde kuň A4, CD4, ED4, CC6, možná, no, nevím, jestli bílému tak vadí, že se ty pešce rozbíjí, půjde se do 3, no možná, jo, nevím, no a dáma A5, A3 šel, vyjde se alá stroj, a já jsem šel teda B4, jo, podle stroje nějaká nepřesnost, jo, jako co se mu tam nelíbí, to jsem zvědav, jo, CE2, naprosto brutálně, jakože to sežrat nemůžu, jo, co je to, to je kuň A4, já jako samozřejmě vím, že ta dáma si tam trochu koleduje, jo, on bude kuň rošádu na tvrdo, Tak já jsem sice sežral pěšce, ale ztratil jsem milion tahů a je pravda, že ten můj vývin je úplně katastrofální, takže CE2 je pěkný tah, to je pěkný tah. Já teda bych měl zahrát, tady vidíte CD4, ED4, ale je pravda, že pokud on to může ignorovat, tady ten bod B2, tak asi proto vidíte sami, ten motiv s tím dáma A5 není úplně nejlepší a je teda lépe zahrát, vysoká fialová šapka. A je teda lépe zahrát B4, anebo vývinově kuň C6. Jo, takovou nějakou hodně zajímavou pozici. Trošku mi to připomíná Francii, kdyby tento pěšec byl na E5, že jo, a tak by to bylo třeba, jo, nějak prostě už trošku francouzské, tady to není. No nic, takže dneska doufám, že se vám to líbilo, byť ten závěr byl takový trošku rozpačitý, ale tak nevadí, jo, to ono někdy se nedá svítit, jak říkává Fred Svítil. A to CE2 je pěkný motiv, to je pěkný motiv, to si budu muset zapamatovat. Protože je pravda, že třeba kdyby šel dáma C1, tak teď už je to jiné kafe, jo? Vidíte, že on si prostě narušuje ty figury, já mám teď už jakoby dobrý vývin a toto je jako taková docela happy pozice, ale to CE2 je silný tah, to je pravda, to CE2 to je hodně silný tah. To vlastně úplně maže ten plán toho černého, protože já jsem nějak jako automaticky předpokládal, že si to musí krýt, ale nemusí vůbec. Super, tak jo, já vám moc děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.